Takže zdarec lidi, vítejte u dalšího dílu World of Tanks a jsem tady s let's playerem Kick Jesse. Ahoj Jesse. Ahoj. Tak jo, kterým směrem se dáme? A on se tady píše. A jo no. Ale ne, já jsem si vzal špatný tank, bože. Já jsem si chtěl vzít tankem druhý. Ach jo, bože. Když máte ústřelit pát? Nedělej to. Česká kamenice, kousek od nás. No, kousek. Kousek od nás. Děčín. Tady se nějak sešlo moc Čechu, čeč, nezdá se ti dneska. No. A tady málo kdy narazím na Čechy. Tady vždycky píšu. Prosa. Co tady mě zabijou teďka? Ne. To tam na hlavě tak vykalo. A to má ty nutná. To ještě tam se stihlo schovat. Já se pak přidám, jo. Wow, to štuje jich nějak moc. Já jsem si chtěl vzít ten druhý. Wow! Ten druhý tank. Jsou. Tak? To chápeme, to víme, co tím... Pažalsta! Víme, co tím básní chtěl říci. Znítě, no mě to rozstřelí. No tak, no mám takže ještě dost, takže to v pohodě, takže jdeme motory naplno a jedeme na ně. Kyle Luna. Jo, to zvládno. Tam jsme hybně, no lidi v pohodě. Já mám mrtvou posádku! Už to vidíš. Hej, to se mi ale nestalo včera nezlilo. Takže máš výcvik na nule, že? Už máš mrtvou posádku. No to právě. Je... Ne? Vlastně tenkrát jsem koukal na ten díl, víš, jak si skočil do té vody. No. Ještě se mi to nelíbilo, má nějaký ten... Tak, toto máme asi vyhrané, zbývají mi dva. Já mám půl. To jsem si nestihl přečítat. Co to je za nick? Radeček. Cože? Radeček 80, cože to? Jmenuje se Radek. Jaký Jancar? Mate, co máš za tanky? On mě zná? Mám jen dva. Mám jen dva jedničkový. Tož toto se sehralo opravdu nějak, co nestává. Mám jen dva, je. Jo, to už má pravdu. Vlastně teď natáčíme. No. A jo, točím. Ty štáš točíš? Jo, to až točím. Pustý. A já mám Pantera a Istru, ale nějak došly kredity. Se stává. Tato bitva byla nějaká rychlá, jak zdá se. To tam byla, no, na to, že nás odsadili a všichni jsou dále. Stihl jsem to, jupí. Tak tato bitva byla vyhraná, byla nějaká rychlá. No, ono to prd jako penízky. No, tak jako... No já jsem dostal 1844 stříbrnej, 240 zkušený. Já hele, takže si musím cítat na 75%. Ty máš jenom dva? No tak rovně určitě, to nepotřebuje mít větší posádku. Takže jo, tak to my máme vyhrané. Ale výzkum, že jo, no jasně, no počkej, to mám výzkum. Jo, tady jsem si koupil vlastně na 30 dní dneska. Ale a proč dělám dělo, když mám dělat motora, teda motora pasy? Já nevím, já už mám teda vyzkoumanou, myslím, že naplno tady ten tank.
No jo, už to mám jakože hustý. Ale kolik chtějí za tady to? Takže bych si vzal stíhače tanku. Takže já jsem připraven. Ty jsi koupil nový tank? Ne. Já si šetřím na ten těžký tank, ten prvou šetřejší dlouho. Ale jo, udělám se dost. Takže jsi si udělal vlastně před Vánoci Vánoce. Koupil si, nebo respektive koukám si něco vyskoumal. A jo, udělal jsem si. A jo. No počkej, ještě si musím jenom koupit munici a hned jsem tam. Jasné. A akceptovat. Opravdu chcete doplňky? Ne ty vole, chce vypít ty doplňky. Doplňky do plna. A dáváme bitva. Jdeme na to. Já čekám, až to potvrdíš tyhle a to potvrdíš ty si ne. No, já jsem to říkal, čekám, až to potvrdíš. To nevadí, to přežijem, no a svítí monitory. Hustý, Vánoce. No jo, vánoční se pěkně kolo. To je říjen, jako to je. Říjen. My už máme v říjnu, ne, září, říjen, listopad, ne, říjen. No. Máme v říjnu, máme Vánoce, že si má tady krásné světýlka. Tak vzhledem k tomu, abyste věděli, o čem tady můj drahý Matěj mluví. To je také šajnové. Já si nepamatuju, já jsem na telefon. Já vím, že jsi tam měl kolo ty štěrky. Jo, pravda. To se říkat nemusel. No. Nikdo neví, jakou máš štěrku. Anuško, čč. Pojď sem, pojď ke mně. Sereš na mě? Tak jo. Takže tady vám, tak jsem to vypotil, tak vám dávám skvělý. Jak to u mě vypadá, o čem to teda má to mluvil. Ale proč si fotil mě, jak by mě zajímalo? Ne, to jsem to. Ale jsi všechny fotil. Ne, prosím to ne. Dělám ty fotil. Ne. Má hlava vypadá, jak kdybych tam dal 320. Takže to se schovám někam. Já se schovám do tři, protože jsem chovám. To už jsme dávno. Dítě to dobí. Co to je, Rena, ale tak? Jakýho pak to je, tam to. Pošelsta! Tady někdo pálí, ale ten pálí brutálně. Ale dáme si já. Wow! Hej! To jsi střílel ty cipe? Já? Jo. Ne, já mám plno. Já jsem nestřílel. Tyho, kvůli tady, no a já jsem tady viděl, jak kvůli vypadly náboje. Tady za náma je tank totiž, víš? A jsou tam dva. Tak proto jsi viděl, že kolem tebe lítají náboje. Jo. SOS, tak tam neměl jezdit cipe. Kdyby si poslech. Ale máme tady Team Killer. Kde? A jo, Novan, Novonkán. Ale já ho zabijet nebudu, protože potom budu svítit dobře a já. A to dělo střelec, no, tak toho si máme na jednu ránu. Ale tak jako kdo si ho dá, já mu to svítit. Svítím. Ne. Já jsi šupuký, jo, už jsem šupuký. Dobrý, on se utopí. Ne, oni ho zabili, dobré. Ne, to... on se utopil. Ale teďko má minus jeden ten bavit. Bumu Viktor, ten má, to jsou strašné nikdy tady. Ale oni vedou. No vedou no, protože tyhle tady se to všechno trhá, nikdo nedrží při sobě. To mi říkal taky. Ne, tady po mně pálí, dobrý. Tež ten cip tady po mně pálí, bacha. Ty vole, ještě na sám spojence. On se utopil. To je to dobré, ale já už mám jenom 25 HPček. A on jede tady za mnou. Co mi nelíbí. Hlavní, po... Potvrdil. Ty jsi debil.
Já jsem se zakempil za skalu. To je takový debil. Ty už jsi mrtvý? Ne. To máme projeté tuto mapu. Ty máš 80. Bacha! No tak to, Gustav von Tombina, jméno Pernina. Tak to, že já se zkusím na něj tady počekat. Počakaj, ty to děláčko. Přihlásíme tě do nějaké tamhletové soutěže, chceš? Jako nejhorší zpěvák roku? Jasně. Ne, to je jako, že do hvězdné pěchoty. Jo, a předělám Rainbow Spray! Ups, ani to se udělal. Ale jo, to je kadenčko. To jsem mrtvý, protože peně se on na mě míří a jak mě dostane, ale já to nabiju. To přivala mě kouká, on mě asi nevidí. A do věže, prásk! To už mě dalo jednu ránu, než jsem stihl vystřelit. Pak by to bylo přepočet, že jo? Jasné. Ale já nemám 33 gigavku. Tež toto už máme ukončené, zbývá jenom jeden. No tak. Už ho našel stíhač tanku. Hops! Máme to prohrané. Tak dáme ještě jednu bitvu a ukončíme video. Od věka šaky dělají člověka. Ještě jednu bitvu chci. No dáme ještě jednu bitvu a ukončíme to ten díl. No tak počkej. Já si to rychle jenom pospěchám. Jasné, nepospíchej. Já si jenom tež ten samý tank, ten ještě je dobrý. Já si tady toho novýho počka. Já jsem dneska jsem tak neslyšel za tebou, tak jsem si jsem stál s kamáškou u toho a chlapil jsem tam kopretinku a pampelišku, tak byste se udělal? Tak. Dal jsem si fetě. Páde, to je bochane. Tát pak vystečí hlavu z okna a říká mi, co tam děláš? Říká jsem našel pampelišku. Botány. A jenom pro upřesnění lidi, my jsme tenkrát byli s Matým a já tátem na kole a Maty si fetěl co bo, co kytka tu zastávka? Hele, byly tam asi jenom tři ty kytičky. No to je a ty, jedno. Ty kopretiny tam prostě u toho chodníku seděly, respektive byly zasazený úplně samotníky. Já jsem si je prostě musel vyfotit. A jinými slovy, příště si vám sebou mužky, že jo? Ne, tak to by byla škoda. Tak to málo by se viděl rozkotlé kytky. A tam pán je. Tu mám rád tady tu mapu. Tam za kempem jsem takový malého křovy. A vždycky zůstávám úplně sám, než na mě přijde. Jo, tam panou to baráku, že jo? Mět, to mě. Mět? Mět. Co ty po mně chceš? To je dobré. Požekám. Co ještě A je docela vlákáme, snad. Snad budeme slyšet, že? Co to řekla? Já nevím, to tam mám, já to mám vzpomená, ale byl se, že takový můj pás. Wow! Tož tady... Tanker! Keke, ty jeden pošahaný můj lapy, jo, jak na zpočátky tanky jsem dělal. Tož, to je můj křovy. Aha, dobra. Megair? Jako Megair nebo co? Tož tak je dobré, to je... Hej, máš nový pás, máš nový motor, tak hyni tím pásem. Ne. Nebo respektive, nikým zatkne. Je to jenom pán. Prostě, že bom, už vedeme jedna nula. Pojďte, to až tu mám pana švěcené banky. Kolik tady je i ten? To je dobrá hláška, to je. No, lidi, je teď v tom pálem. Nepovedlo se mi ho sundat. Tenhle krám neumí prostě snad prvo.
takový vrak, ty vole, že já jsem do toho šel. Takže to můžeš potom rozprodat na náhradní dílo do nějakého... No to rozprodám, nebo AMX. Do nějakého člověkiště. Potom AMXová toho tak půjde do široka. Ještě by tam měl být jeden nahořat, ty brdo, tak se ukaž. No to ne. Ale já nemyslím. Pamatuješ tenkrát, když jsme to hráli lepře? Já. Měl by musel někdo z nás měl premiér, co jsem musel. To jsem měl ty. Já? A do premiáku odpovědu můj den. Proto mi přijde trochu blbý investovat. Tak já víš co, já jsem to jakože vyzkoušel, ale to nic moc. Bylo sice hezky, jak jsi dostal peníze za to, že si vyhrál, nebo to hrál dobu to, jo, ale zbytečně vyhozené 400. No právě. Ale jsem to spadl na druhou stranu. To už jsem si mohl za to vykoupit nějaké bydlo. No, říkám. No, to jsi mě potřeba učera, jak mi říkal, když viděl u mě tu T34 tu americkou, že jsem do toho investoval prachy, aby jsem mu řekl, že jsem do toho žádný prachy neinvestoval, že do toho prachy. Mě to neudivuje, to je, on ví o tom hodně, z prominutí, která je. No jasné, víme. Pavle, jestli se na toto video díváš, lidi se, je to pravda, nestýd se za to, rozumíš tomu, nerozumíš. Tak pomlč. Ne, určitě řečeno, prostě měl by se nejdřív zamyslet, nebo měl by se nejdřív zamyslet, já bych něco vypustil. Nebo respektive jeho mozek by mu to měl pochrumbat, než to je postavit. A to stejně jako s tím patrolem, jak tam je ten motor z toho Nissanu, dvojitý turbán. A on mi řekl, on tam napíše, že to je ten největší fail, nebo fail na světě. On je fail. Přitom tam máš na internetu i postup, jak to vymontovávali do rozstřeleného Nissanu. Tak toto je nějaké pomalé, ale se mi nepáčí. No to snajprování dost. Ne. Že by se s někomu nasvítil. Aaaa! A ten se posvítil na mě. Oni mě stejně zabijou, to je to, co se svědět. Jedu ti na pomoc, kamaráde. No, že to je to, aby si zůstal tam, kde seš. Wow, co je vlastně. Je pěkně v americkým tančíku. Jo. Já jsem se koupil, protože jezdí rychle. O tom žádná pochyby. Já jsem si říkal, že ne. To má velký se střílí. Ale už teď se mi ten pohled měli být, tady je nějaký tam. Ale pak mi to video budeš muset přeposlat, já to zkusím pak nějak nemus. Jasně. Tady je. No, to momentálně útočí. A je připraven k dalšímu výstřelu. Já jenom dobře. A momentálně se dotřebuje, pan ty nemus, ne?
No, mimochodem to je pro tebe. A když ji nebudeš respektive chtít, tak už komu jí dáš? Tady, naši ne, ani už se ne, tam už je. No, ty jsi za tu tašku něco dala. Anuška, ano, máš tam notátku. Ne, tak to nemám tu pravou notátku. Ale pro sebe taky to tak. Jupi, sundal jsem ho! Tak já už udělám. Já to musíš ho vytášit količ. Guys. Už se mi nepač. Bylo to poslední dva pět. Já si podsouvnu. Už si dožegám. Dožegám. Je to podžegám. Já si oba dva couváme. Ale já to mám prohrán, bo já mám tady vidět, že mám to si bude. Ne, doufám, že to vyberu. Jasně. No, skladuj ty stromy, třeba ty dálky nevidí, když jsi ten tím. Já jdi už mě nejedostný. Respektive nedřívej dostanou tebe. No, jako to něco probíhne. Já si dobiju. A nebo když se pojedu a obsadí základnu a další skupina pojede na let. No. A co tak se jenom vykoupí? No oso. Wow. To jsem nestihl. Tak jsem oso, ne, vidět oso, jo. To nevadí. Tak to máme zase projekt, no. Tak to by bylo z tohoto dílu vše. Děkujeme, že jste se dívali a u dalšího dílu World of Tanks, respektive nebo dílu Minecraft se na vás budeme zase